Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2. Ano, hrajeme tady za Alariel, nebo respektive za vznešené elfy. No a dneska vypukne to pravé peklo, protože když se tak jako tady podíváte, tak tady máme z minula vlastně tady 4 armády chaosu plus 2 armády, ještě samozřejmě tady těch z Kavenu, jo. Takže tohle z toho dneska bude docela prdel, jo, jako já vím, že vám to určitě udělá radost, jak tady budu toho křičet, budu brečet, ty vado, jak mi to prostě nejde, možná obětujeme i našeho ctěného Gondila, Zubaran a tady Kuolše a Merela, jo. Uvidíme, jak to všechno půjde, nicméně, jako já začínám mít strach, protože já to hlavní město nemusím udržet, my tam máme 11% nebo 11 prostě velikost posádky, máme tam sice měsíčního draka a takovéto věci, kterého si můžeme instantně healovat tady naším mágem, ale i tak to bude docela prdel. Já tady zvažuju, že tady v Hoetově věži, že tady postavím další armádu, protože máme příjem teďka 5700 peněz, jo. Což by mohlo pokrýt náklady na další armádu. A my bychom v tom případě mohli útok odvrátit na dvě strany, jo? Že bychom půlku bychom odrazili v tom Glánském údolí a půlku bychom odrazili v té Hoetově věži. Nevím, jestli mi to tak rychle půjde, jak já si myslím, ale jako měli bychom to vyzkoušet. Nicméně, jo, tady máme nějaké ty naše knížata, které už jsme předtím verbovali. Takže my si tady najmeme tady toho Lautara. Pojď. No a verbneme tady něco, co my tady verbneme. My tady nemáme nic moc dobrýho, my bychom spíš potřebovali... Jo, my můžeme z globálního verbování tady dát... Jasný, třeba ty driády a takové. To je super, tady hvězdného draka, kámo. I toho stromáka. Oni ovšem, jakmile oni to napadnou, to město, to Glánské údolí, nebo Gánské údolí, tak v tom nám to tady, to globální verbování se zruší, takže to je pěkné, to je velice pěkné. A myslím si, že to bude hnedka teďka, jakože příští tah, no, takže... Nic, pojďme tady verbnout... Jako ti to mají úplně asi nejlepší obranu, tady ti kopínic, já nevím... Nevím, jakože, no, mají ještě tady tyhle, s tím mají kopínici, mají lepší obranu. Tady z těch jednotek, tady je tyranocký vůz, ten by se taky určitě hodil. Nic, verbneme to. Počkej, to jsem nechtěl. No, já chci tady tyhle ty štíty, tak. Verbneme si tady loternské námořní stráže se štítama. Jako další tady dáme, nevím. Já bych nejradši chtěl tady sestry, jo, ale to mi asi nedovolí, tak tady můžeme dát nějaké stromovce potom. Počkej, to dojde na jeden tah, tady tohle z toho všechno. Asi jo. OK, tady jsme došli do města, máme tam sice teďka pochodové postavení, takže armáda bude unavená, ale myslím si, že oni na nás hned teďka v tomto tahu nezaútočí, bylo by to docela překvapení. Nicméně tady... Já jsem zvažoval, že bych přesunul Alariel domů, jo, ale víte sami, než já přejdu tady ty hory, tak jako budou Vánoce, takže... Takže asi tak, no. Nicméně, jo, tady už nestihneme postavit hradby. Vy jste mi tam psali do komentářů, nějaký šéf mi tam psal, že v Gánském údolí nemám hradby, jo, já jsem počítal s tím, že vždycky to prostě, to město bude tak dobře chráněné, že nebude prostě, nikdo ho nebude moc napadnout. No ale to jsem se zmýlil, jo, protože se mi tady 6 armád spavnulo před městem, takže... A pak všichni smáli, paráda. Ne, není to paráda. My máme kolik? 19 a tady 11 jednotek, dobré, takže my máme 30 jednotek proti 20. 36. To už je hodně počítání, něco okolo 50 jednotek chaosu, plus minus, možná i víc, 60. 60 jednotek chaosu a tady máme ještě 40 jednotek jako tady těchto. To bude velice zajímavé. Nicméně my pořád máme hradby, lidi, takže neklesejte na mysli. To bude dobrý. My teďka bychom měli mít nepřátelství čistě jenom s Nagarondem, jasně, poslední ochránci, to nás nezajímá.
neznámý klan z Kavenu, to jsou jasný, to jsou tady tihlensti a jinak tady klan Gno. Proto jsem teďka přesunul tady našeho Elronda tady do Monolitu. Protože pravděpodobně na to budou útočit tady ti krysáci. Takže tak. Dobrý, my pojďme dát asi další tah, dámy a pánové, a držte mi palce. Tak jo, zautočili nám na Thor Saroy, takže to jsme tak nějak očekávali, dáme automatiku, bohužel nedá se, neudržíme to město. My máme za úkol udržet prostě... Tady nás útočí týpek, dívej se. OK, takhle se tak to teda doběhlo, paráda. Máme obléhaný Avelorn, tady samozřejmě ještě, aby toho nebylo málo, tak nám tady poslední obránci, předpokládám, tak nám tady poslali intervence ještěrů, jo. Což je teda velká paráda. A vypadá to, že nám tady jdou na bránu Fénixu, což bychom mohli slušně zdržet, jo. Já jsem očekával, že to bude totálně v prdeli, že půjdou jenom po tom Gaianském údolí. Ale vypadá to, že ne. Nicméně, jo, spojenci vytáhli proti sídlu, tady je teda jedna armáda, tady je druhá armáda chaosu, kde jsou ty další dvě? Kde jsou ty další dvě, kam zmizely, co? Kam zmizely, buď budou tady někde ve tmě. Anebo nevím. Anebo nevím. OK, dobrý, pojďme prvně vyřešit tady ty problémy, co se týče tady těch monolitů, že jo. Pojďme vyřešit problémy, co se týče monolitů. To by mělo být v klidu docela, protože v monolitech máme hradby. Oni tady mají teda taky jako docela toho dost. No, dívejte se, automatika pěkně, pojď, sypej. Tak, vezmeme si asi peníze, protože takovou armádu prostě to jako ani nemá cenu nic jinačího dávat. Tak, dáme si tady na našeho Elronda, co my ti dáme, kámo? On tady rozjel tu lineu toho vedení, jo, jakože prostě všichni, prostě také boosty pro jednotky, jo, já na to nejsem moc zvyklý. Já vždycky maxuju tu postavu, aby byla nepřemožitelná, aby jsme prostě, chápeš, aby jsme prostě mohli fungovat. A jo, on tady má už jakože tady ty ranky, Já si začnu od začátku, tady pojedu párající šípy, nazdar. Tak, tady tento týpek tady má... Dáme mu úhyb. Sice jsme měli dát možná krev země, ale to je fuk. Tak, tebe přesuneme do monolitu, tak je dobře. OK, máme minus 2500, jo. Což znamená, že my vlastně teďka neobchodujeme ani s tím... Ani s tím loternem, je to tak? Yeah. Jo, počkej, obchodní dohody. Jo. My jsme teďka, nevím proč, ale ztratili jsme hrozně moc příjmu, jo. Jo, protože z hlavního města vlastně nevede žádná trasa. Jasný, rozumím, takže teďka jakmile zaútočíme tady na ty ještěry. Tak v tu chvíli, ukáž, jak oni mají dosah. Dobré, pohodička. Jakmile my tady zaútočíme na tady ty ještěry. To asi taky můžeme dát i automatiku, protože... No, dívejte se, skoro nic jsme nestratili. Tak, tady si dáme doplnit určitě jednotku, protože my chceme mít pořád plný stav. Tak, OK, zničení frakce ještěru, dámy a pánové, pozor, jo. My jsme teda zničili tady tu invergenci, jo. On nám tady dal nějakou střední, nebo možná tu nejslabší. To jsme zničili teda úplně ultimátně a my teďka, co my chceme, tak si tady rozdělit jednak schopnost, kdo to je? To je aristokrat, jasně. Aristokrat, to by bysme mohli dát, kámo, ty s tím vozíkem jedeš 116, ty vado, tak to by ještě přidáme. Ten aristokrat, počkej, jo, tady tohle je jasný, jo, to je obří orel, on má obří orla. OK, Gondilovi bysme taky něco mohli dát, ti. Co my ti dáme, Franku? Ty už tady máš jako hodně věcí, které... Dáme ti odolnost vůči střelám, to bude určitě rozhodně dobré. Jo, a tady máme... Karakas, jo. Teďka Karakas, mě znervozňuje, že já nevidím vůbec... ty nepřátelské jednotky, já je vůbec nevidím tady nikde, jo. Mě to docela... Já nevím, jestli jsou tady schované v lese. Nebo jestli prostě pokračují do Thorfinnu, nebo co dělají oni. Že je to zvláštní, hodně zvláštní.
I co my tady chceme? My si tady verbneme takhle dva orly, takhle dva šípomety a zbytek asi střelectvo, že? I když střelectvo máme tady loternské stráže moři. Takže tak, ještě verbneme takhle jednu jednotku. Tak, toto je co? To je služebnice Lolilian a ta je u... Ta by měla být tady tenhlensta u... Ano, je u oslnivé Alariel, přesně tak. Přesně tak. Tady jsme to teda odrazili. Tady se nám ve zvrácené pasece se nám teďka udělá zatah vlastně hradbičky, to je super, to je super. Tak, akorát my tady teďka, jasné, my tady teďka máme tady tohoto siege, tady máme udržet tu carholdu. Jo, dobrý, pohoda. Zatím, jako vypadá to velice nadějně. Já si pamatuju, jak jsme to tady, ty monolity dobili a jak jsme prostě to tady nemohli ani udržet nic. A teďka jako dívejte se na to, co my tady máme, jo, za bláznosti. To je jako velká parádička. Tady máme mor třeba, vole, v Dalrachovi jdou pěti, ale koho to sere. OK, my tady dáme teda mramor. Tady bychom si mohli dát i... Co my tady máme? 9% chaosu. My bychom si tam mohli dát... Určitě... Tady tato budova je až na nejvyšším levelu, jasně. A my tam dáme tady... Tady ty neposkvrněné. To přesně uděláme. A další peníze už nemáme. Dobrý, pohoda. Dál, co my chceme udělat? Chceme s naší gondolovskou armádou. My bychom si možná mohli tady vervnout ještě něco, že? Třeba toho stromáka, kámo. Jo, to bude. Všecko bude. Zautočíme na tady tohoto sráče, na toho Karakase. Nebo Karase. Ne, je to Karakas. Výborné. Zautočíme na něho, zrovna ho můžeme zrušit, protože máme posily z města. A jo. Tady samozřejmě zase dáme doplnění jednotek. Kámo, ten drak jak vyjel z města, vole, no tak to je epické tohle. Jako hodně dobrý. Tak jo, zase máme nějaké peníze. Takže zalezeme zpátky do města, tady dáme, kdo to je, Zubaran, dáme jí nesmrtelnost, protože to je hodně důležitá věc, co si musíte dávat. Tak, tady dáme arkánní vedení, to my přesně chceme. Tak jo, a dáme si tady toho stromáka, protože já jsem vám ho chtěl jednak ukázat a jednak prostě, proč ne, že jo? Tak, tady taky verbujeme armádu, tady nějaké ty orly, totok, to je dobře. No a já jsem si ještě tady chtěl verbnout agenta, aby jsem viděl, agenta jsem řekl, agenta a jakého mi tam verbnem. No je to vaučence, ten je spíš takový, ten aristokrat je takový dobrý, že... Já nevím přesně, kdo je na zavražďování. Myslím, že služebnice. Hrdina zranit, armáda narušit doplňování, poškodit budovu. No a co takový hoetův? Zranit, jasné, takže oni mají stejné. Ale tady ta služebnice asi bude v tomto lepší, takže dáme tady nějakou tu služebnici. Handmaiden of Alariel. Já se totiž potřebuji podívat do tady této sekce, mě totálně mě znervozňuje, že nevidím, kde je ta armáda, jo. Takže tak, dáme asi tady zranit. Počkej, špatně. Jo, já nemůžu dva, já potřebuji pátou úroveň, jo. Fix kuličky. Nevadí, no. No, dáme to tady a dáme tady šanci na provedení, náklady na provedení, uděláme z ní takového toho typického agenta. Tak, tady zvažuju, že si dám tady tu invokaci Vaula, což je na 10 tahů, což by nám mělo stačit a boostne to tady hojetovým šermířům 5 zbroje navíc. Navíc budou moc schopnost tady Vaulovo kladivo během obléhacích bitev, což se nám určitě bude hodit, takže já to tam zrovna dám, stojí to 1500, jo, si pohodám. Takže cajk, nebudeme řešit. Tak, invokace Vaula. Jo, tady tohle to vůbec nevím, co je. K dispozici máš 4 mocné kouzelné předměty, které si zvolíš. Aha, to jsem v životě nedělal tady tohle z toho, ale tak jako proč ne? Průrazné zranění způsobené zbraní. OK, přemýšlím. Safírový strážný Fénix.
pasivní schopnost. Odolnost vůči magii způsobené zranění magickými útoky se snižuje o tady tuhle hodnotu. Dobrý, dáme si tady tohle sto. Dáme si tady tohle sto. A jo. Pohodička. Tady máme teda agenta, tady jsme si dali naverbovat toho stromáka, možná to stihnem, možná ne. Tady budeme v bráně Fénixu určitě někoho bránit, takže bychom si tam měli verbnout nějakou tady další postavu. Třeba tady toho Frankfurta. My tady ale máme i 7. level, můžeme naverbovat dokonce. 7. level, to je tady nějaký ten... A 13. my jsme vlastně rozdělávali armádu, že? No jo. Dáme tady Tharjadreda, vole, prostě pojď. Tady tam chceme. Snad mi neumřeš. Co ty tady máš, kámo? Ty jsi 13, základní zbroj, nic. Nevadí. Ale máš tady, jo, máš tady docela slušné statistiky na hradby. Na hradby budeš dobrý. Pohoda. Ještě ti tady můžeme dát něco verbnout z globálního verbování, jestli se to stihne, jestli na mě už nebudou útočit v tom dalším tahu. Já zvažuju, co já ti tam dám, jako nejlepší asi budou tady ti karacenčtí lvy. Oni mají jako hodně docela útoku, sílu zbraně, ale zase prostě obrana je fakt jako mizerná. Nejlepší by byli hoetovi, ale ti se postaví tyba do tak za 20 tahů, jako. Nic, vrhneme tam obyčejné tady jednotky. Vrhneme tam obyčejné tady ty. Tady tyhle si CJ, navíc už nemáme peníze, takže. To je taky docela bída. A za Alariel někde nemůžeme, tady ještě něco třeba vybojovat. Ne, nemůžeme. Tady jsme za všechno utratili. Podíváme si nějakou tu budovu, co jsem dal stavět, nepotřebuju, třeba tuto. 3600, jo, to by mohlo fungovat. Tak, co já jsem chtěl tady, jasný, já jsem to chtěl poutrácet za tyhle ty týpky, kde pak ho máme. Ne, se štítem tady, tak, dobrý, dali jsme si 3 a ještě někoho tady můžem, ne. Nemůžem, nevadí, dobrý, tak jo, tady tohle bychom teda zvládli. Zatím musím říct, že se držíme teda úplně ultimátně, protože... Jako zatím na nás neutočil chaos, zatím jsme zničili jenom jednu armádu Kris a jednu konvergenci. Nebo tu... Invergenci, já tomu vždycky říkám konvergence, protože jsem viděl Thora a jsem labilní jak na hlavu. Takže tak. No a asi pojďme na další tah, uvidíme co se bude dít, jestli ty armády se tady na mě stáhnou, nebo co bude. Jdeme na to. Ale co pak to tady máme? Tady máme nějakého nakažence, který nám tady útočí na městskou posádku sídla. Jo, to je tady tenhle ten sráč, jasný, to je na to, tam kde jsme měli ten mor. Dobrej, to se dá pochopit, to jsou nějací Clan Rictus. Já jsem myslel, že jsme s ním měli mír, ty vole. Ale jo, oni se proti nám spojili, dobrý, je to tam napsané, pohoda, jdeme dál. Ale pozor, někdo nám tady útočí na Thorfinnu. A my nemáme tady... Jsme v hradbách, že jo? On tady má 3 obry chaosu, ty vole. No jako každopádně neporazíme, ale měli bychom to vyzkoušet odrazit. Protože... Když to necháme bojovat za počítač, tak oni to úplně skurví. Takže pojďme to zkusit, pojďme rychle to uložit. Já si nemyslím, že bychom to dali, ale pojďme to vyzkoušet. Jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, jsme tak nějak ready. Každopádně pojďme zahájit bitvu, pojďme tady. Máme tady dvě speciální kouzlo, máme tady to Vaulovo kladivo, což je silný výbuch, jo, ovlivňuje městské hradby a obléhací vybavení. Co jsem to chtěl? Ještě tady máme věžičku pro půjčení, my nemáme bohužel magiče, takže to bude o něco těžší. Tady máme 3 obry chaosu, vole. Jo, přesně tak, slyšeli jste dobře. 3 obry chaosu. Což je jako velká parádička. Nicméně, mně se tady nelíbí ten kanon, ten bych chtěl zrušit tady tím naším Orleánem. Protože Orleán je prostě tvrdý boj. Tak, pojďme. Fokusujte jednu věc, ať ho totálně třeba tady toho jednoho obra sundáme, jo. Tak, tady máme orlíka. Zaútoč orlíku, tak je dobře. Tak jo,
okej. Tady máme samozřejmě ty splozence chaosu a tady ty sráče. Což bude taky docela ještě prdel. Tak jo, silný výbuch do tady téhle z té lokace, jo. Dobře, tak zkusíme to dát proti těm rytířům chaosu. Jo, my to nemůžeme dát, my to můžeme dát tady. Jak to funguje, ty vole? Ovlivňuje městské hradby, obléhací vybavení. Je takhle. Aha. Dobrý, tak to funguje při obléhání, když na někoho útočíme. Jo, kámo, tady ten obr už je dole. Tak pojďme, sundejte ho. Dáte na to. Dáte na to. Tady už postavili na hradby ty. Okej. Okay. Vás tady přesuneme sem. Nebo respektive tebe, samotného. Ne, tady tohle to prostě nemůžeme použít. My to můžeme používat cíl nepřítel. Takže na hradbách to můžeme používat pouze, když budeme útočit na město, předpokládám. Dobrý, Orel splnil moje očekávání. Udělal přesně to, co jsem chtěl. Tady zabijte, kámo, dalšího toho obra. To bude super. Tak jo, neútočte, nechte střílet střelce. Dobrá, oni jdou dolů, pojďme zpátky teda. Tak dobře. Teďka to nejde. Jo, jde to použít, dívej se, kámo. 3, 2, 1. Co to dělá? Viděl někdo, co to dělá? Silný výbuch, ale jako nic to neudělalo. Tak, tady jsou vyvolení, pojďme je teda demontovat tady. Dobré, obr se dostal dovnitř. Silver helms for our ancestors. Forward. Tak jo, co tady ostatní? Jasné, tady má to prošli jak máslo. To je napřed. Tady mají svého velitele. Silver helms. Oni mají jako kurevsky hodně zbroje, jo. Tady nemáme šanci moc jako prostě co udělat, ale přesto se o to pokusíme, že jo. Zabili jsme mu dva obry jenom tím, že jsme tady jako stříleli zvěříček. Tak neber to, víš jak. Takže cajk. Dobrý, tady jsou halapartny, nějaké válečné. Tak jo, zaútočte na tady toho jejich šéfise, myslím si, že jako to nemáme šanci dát jí, ale... Ne, můžeme to vyzkoušet. Tak, pojďte tady. Šup. Zaútočte na ty sekerníky. Jo, jasný. Dobrý, pojďme zkusit zabít tady toho obra. Pojďme zkusit zabít tady tohoto obra, i orla tam pošleme. Orle, do prdele, vzleď. Pojď, máš na to. Tak, pořád tady máme naši hlavní postavu. Našeho aristokrata. Kámo, ten obr prostě stojí, on si nás nevšímá. Toho bychom mohli využít. Tady máme sekírníky. Nějaké. Tak, tady běžte taky. Tady na ně použijeme ten speciální útok, jako kámo, já nevím, já jsem možná slepý, jo. Ono to teda explodovalo to jak svině, ale nic to neudělalo. Výborné. Výborné, nic to neudělalo. Dobré, kámo, Orel, ty vole. Bum, jak ho odplácel, no tak to bylo pěkný. To bylo velice pěkný. Tak, už máme zabraný hlavní, nebo ne město, jakoby centrálu města. Pojďte, všichni střílejte do toho brněného sviňáka tady. Ho zabijeme, ty vole, to dáme. Věřím tomu. Máte na to, kluci, dělejte. Šup. Tady bychom taky mohli ještě sejmout tady tu jednu jednotku vyvolených. Tak, tady ti sekírníci by mohli dát tady ty vyvolené. Jo, mimo zdemolujem docela hodně jednotek. Toho já se nebojím. Jako prohrajeme o to, prostě ten boj o to město, ale dáme ho. Dáme ho tady.
Nějaké jednotky si tady ještě pozabijeme. Tak, pojďme tady za stříleci. Nemáme ty vyvolené. Tady trošičku smázneme. 123, už to tady ubývá. Jo, dobrý, kámo, pojďme. Pojďme, tady zautočte na tyto. Tak dobře. No. Tady jsou ti splozenci, kámo, to jsou velice chutní typci. Vypadají fakt jako velice pěkně. Kdybych jim dal pusu. Tak, dáme triple time, tady už to nemá moc cenu. Jo. Ale říkám, jako zabili jsme jim ty obry a zabili jsme jim hlavně dělo, což je úplně prostě super pro nás, jo. Takže jedna armáda má o dělo mínus, což pro nás potom na Gánském údolí bude prostě nesmysl. Tak, jedna z těch jednotek vystřílela všechno tu. No, výborné. Dobrý, jdeme zpátky. OK, tak jo, máme tady teda těsnou porážku, tady tohle se prostě musí tak brát, jo. Zaútočili na Thorfinnu, ještě tady máme ten stínový vrchol, ten cyklám úplně v klidu zaber. To mě vůbec nezajímá, jestli ho potom zaberu zpátky snad, jestli mi to nezabere Lotern. A OK, co, jdeš útočit na branku? Ne, ty se bojíš, ty jdeš jenom... Jo, byla tam ta armáda. Oni unikali tady v tom stínu. Pohodička. Dobrý, proč máme mínus peníze, nám teďka ubyli tady tři sídla, že? To bude určitě tím. Zničení frakce, jasně, já to rozumím. Nic, tak asi půjdeme udělat něco s příjmama, že jo? My bychom potřebovali někde na něco zaútočit, kde získáme docela velký příjem. Protože, jo. A nebo zrušíme tu armádu v té Hoetově věži. Tam má 2 litry. Dáme tyhle ty pryč, takhle. No a už jsme na tom dobře, pohoda. Tak, tady v té Hoetově věži máme 14 jednotek, tam bychom to měli nějak ubránit, jo. Máme tady kopu střelců, pohodička. Mně se spíš nelíbí. Kolik my jsme zabili armád chaosu? Tady jsou dvě, tady je jedna a... Jo. Tady jdeme teda teďka tady s tím naším špízákem. Pojďme to tady našpízovat. OK. Ono to chce nějaký plán, aby jsme je mohli po jednom zabít, že jo? Tady Gondil samozřejmě se mu doplňuje armáda. Tady tobě taky se doplňuje. Máme teďka 48 příjem, což je velice nepozitivní. Vysávání života posiluje ten, jo. Ty vado, pěkný, to se mi velice líbí. Nic, dáme si tady teda vysávání života, když budeme používat, ale ne, tady tohle je blbost. Přeměna kovu, to je taky kravina. OK. My tady nemáme totiž vysavač na tady tomhle tom týpkovi. Dáme si teda vysávání duší tady. Tak. Já se bojím, já nechávám vždycky do desítky, nebo jak těch 10 tahů zmizí, tak aby jsme měli tady vlastně pořád v těch městech nějaké lidi. Kámo, tady je plus 80, ty vole. Jako tady Alariel trošičku jako jede. To se mi líbí. OK, tady ta brána Phoenixu nic negeneruje a tady bychom je mohli příštím tahu určitě roztřískat, jo? To si myslím, že bychom mohli, no. Jako oni, my tady čekáme ještě na toho stromáka, takže s Gondilem se teďka stejně nepohneme někde. Já jsem zvažoval, že třeba sem bychom se mohli pohnout, jo. Ale zatím to tak nevypadá. Tady ty dvě armády jako vypadají docela dost nažvíkle, možná ani ta Hoetova věž to nedá, ale... Nám je to jedno, protože Hoetovou věž nemáme ani bránit, jo, takže... To se prostě odstává, akorát nebudeme mít příjem. Já jenom se bojím, aby mi to zase tady, třeba tady ten Zeloran nezačal obsazovat tady ty města, které byly moje a on si to prostě přivlastní, no. A snad to tak nebude. Jo, každopádně máme splněný zatím, nebo respektive plníme další ten rituálec, což je velice pěkné. Už jsme jednu armádu zrušili z 6, nebo z 5.
teďka, no z šesti vlastně. Dobrý, pojďme asi na další, tak jdeme na to. Ale pozor. Někdo nám tady vyhlásil válku. Kdo pak to je? Nehegovi minhánci agresor a útočí vlastně proti Skegi, jo. A jo, dobrý, tak stoupit do války na straně spojence, dobrý. Welcome to the court of the Ever Queen. Ale co pak tady naši? Výborné, dáme. No nekecej, dívej se, zaútočila tady na nás armáda Ragnara Horstmana. No a my musíme tady udržet v bráně Fénixu, jo? Bitva se odehraje mimo sídlo, kámo. Tomu nerozumím proč, to by mě hrozně zajímalo proč, kámo, však to nechápu zase. My bojujeme o sídlo, ale tady je bitva se odehraje mimo sídlo. To je trošičku nějaký bug. Nicméně, jo, máme tady docela dost slušnou posádku, uvidíme, jak to půjde, on má hodně pěchoty. Uvidíme. Máme orly, takže zničíme mu nahned dělo a pojďme asi na to. Já si tady ještě rozdělím praporce. Odolnost vůči magii na tebe. Vedeníčko si dáme sem. A co je tady tohle z toho? Vedení minus 8. Dobrý. Pojďme zahájit bitvu. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že jsem tak nějak ready. Každopádně pojďme zahájit bitvičku. Pojďme na to. Samozřejmě dáme hnedka teďka naše tady orly zaútočit. Máme tady vlevo armádu a vpravo armádu. Tady bychom měli mít už nějaké vylepšené věže, které by měly střílet docela randál. Oni jdou teda pomaličku, jo, protože prostě nikam nespěchají. Jenom do sebe nechávají střílet, takže nám to nevadí. My určitě splníme jejich přání, že jo, to my chceme přesně. Jo, tady ty turetky už dávají pěkný splešíček, to se mi hodně líbí. Nicméně oni tady u tady toho dila nechávají vůz chaosu. To je špatný, protože vůz chaosu je docela silný. Oni se pomaličku přibližují, ale ne dost rychle. Kámo, tady tam propadly na mě tady sere, ty vole. Nicméně naše balisty už taky střílí, jo, protože prostě můžou, jo. Dal jsem jim tu střelu vlastně tady tu několikanásobnou. Takže cajk. No a tady fokusujou teďka jejich lídra tady, Ragnara. Tak, zde můžeme dát orla. Tak co, nechali jste je vzadu, to dělo? Nechali. Tak jsou hodní. Tak. Obr teda, vypadá to, že projde, nebo bude se snažit projít. My mu tady střílíme po čem? Po rytíři chaosu. Dobře. Okej, to by šlo. To zní docela fér. Tak jo, kde je Ragnar? Ragnar si tam dal svoje hradby a Ragnar útočí prostě sám, takže okej. My proti Ragnarovi asi tady pošleme našeho Lautara, nebo jak se jmenuje. Ne, tady tenhle je Thjaldred. Takže pohodička. Jo, dobrý. Tady se teda vrátili tady ti jedoví sráči. A já nevím, jestli mi to tady dáme. Asi bude lepší utéct s těma orlama. A využít je zase při nějaké situaci, kterou oni nebudou čekat. Pojď. Dej tam zletové klapky a dělej, zvedej se. Tak, tady ten orel ještě žije. Tady to si to docela v pohodě dává. Dobré, oni tady čekají, než obr samozřejmě rozfláká dveře. To je pohoda. Jo, parádička, pán chaosu tady docela dostává, já jsem čekal. Kámo, ale pojď, už to zvedni, ty vole. To mi neříkej, že ti psi jsou rychlejší, že ti pořád dávají damage, ty vole, to. Jako mi neříkej ani ze srandy, co ten. Ok, dámy a pánové, omlouvám se na zastřík, každopádně jsme zpátky, já nevím nějak, mi to teďka úplně tady laglo grafiku, no my se mi tady zobrazili také barvy, že jste neviděli. Takže tak, nicméně, jo. My jsme tady, je to tak, já nevím, o 5 sekund později, jo. Já jsem musel akorát resetovat nahrávací program. Nicméně jo, tady jsme pořád s tím orlem neutekli, protože prostě je divnej. Jo, a dostali se nám navíc tady proti, nebo respektive obr prorazil dveře, jo. Takže asi bychom měli, tady jsou Hoetovi šermíři samozřejmě. A snaží se ho nějak zastavit. Tady tento týpek asi prostě už nevzlítne, protože je prostě nějaký zabudovaný. Tady ten orel.
Nicméně jo, s naším orlem jsme zabili hlavního hrdinu. Což je určitě pozitivní. A je to jako velice dobře, no. Nic, jim tady ubírá trošičku se morálka. Asi pravděpodobně vyhrajem. Tak. Výhoda proti pěchotě. To je jasný. No nic, my tady dáme dalšího orla. Tak, okej, orel, pojď. Výborná práce, orlí svatyně, tak dostaneme to proti tady těmto sráčům. Tak, bliká jim už obr. Obr nedává, si to vůbec nedává. A máme tady vítězstvíčko, dámy a pánové, zvítězili jsme. Je to úplně perfektní, protože prostě jako odrazili jsme s úplnýma plebama armádu, která prostě byla jako docela dost pevná, jo. Takže pohoda, já se vám ozvu, jakmile to tady tak nějak dokončím, pohoda. Tak jo, první souboj obranku jsme tak nějak vyhráli teda. Nicméně my tady dáme samozřejmě doplnění. No a čekám na teďka na druhý útok, že jo. Nebo ne? Ne jo, vrací se, tady tahle armáda se teda vrací. A tahle bez tak půjde zaútočit teďka, co? Ne, nepůjde. Wise decision. Jo, ty jdeš na Hoetovu bílou. Dobře. Jo, takže vy jste se akorát prostě přiblížili, necháte mě teda dohýlovat, asi předpokládám. Nebo ne? Co pak? Jo, my máme minus zase 4000 z důvodu toho, že tady na nás zaútočil na hlavní město nějaký stretch. Jo. Je to vlastně zase invergence z Kavenu, jo, tentokrát si myslím, že to byli tady tihle tí klan Rictus, kteří nás nemají moc rádi. No a my teda se pokusíme to nějak jakože poodrážet. Samozřejmě tady v bráně Fénixu by to chtělo nějak tu armádu dohýlovat. Jo, ona teďka je docela dost poškozená, ale tady na Frankovi dáme ti tady něco. Kámo, nejlepší by byl třeba ten drak, ty vole, kdybychom teďka ti mohli dát draka, ale to je až od 16. Nevadí. Dáme ti tady smrtící útok a samozřejmě jdeme zaútočit tady s Gondylem na armádu z Kavenu. Uložíme si to a co to je, kámo, smrtonošní kulometači. Nevím, máme docela vítězný bar, já dám automatiku. Zemřeli nám tady dvojkopíníci. Se odstává a dáme si určitě jednotku doplnění. Tak, už máme zase 172, takže by se nám to do příštího tahu tady mělo doplnit. No a máme, předpokládám, toho stromáka? Ne, nemáme, jak je to možné? Protože se nám to zrušilo, jak oni na nás zaútočili, předpokládám, že jo? Jasný. Nevadí. OK, co my si tady dáme postavit teďka? My bychom měli si doplnit nějak tu pěchotu, že je tady. Tady na Gondylovi, kámo. Gondyl XP, ty vado, jak nikdy. Ten prostě jede. No, co my ti tady dáme, Gondyle? Kámo, ty už máš úplně všechno. Ty už máš, kámo, úplně všechno, no nic, tak ti dáme tady veřejný pořádek, to ne. Jako taky by to bylo super, protože tady je proviantní důstojník, dává to minus 3%, já nevím, až minus 15, myslím, na náklady armády, to by se určitě oplatilo. No ale my asi tady dáme to je pouzbuzení a pojedeme tady tuhle tu lineu, netradičně, já to moc nedělám tady tu lineu, protože mi přijde taková špatná, ale snad to nějak sfouknem. Jo, já už vím, proč to nemůžeme. Protože to Resaroj nám nějak zničili. Nevím, proč by to v tom hrálo roli, ale dobře. Nicméně tady můžeme něco udělat agentem. Kolik máme peněz? 8 litrů by šlo, ale pozitivní výsledek je jenom 31%, 20% na zranění hrdiny, tak uvidíme, jestli nám ho nezabijou, já si myslím, že to teda neklapne, ale uvidíme, třeba překvapí. Kritický neúspěch, dobrý, takže byla zabita. 400 úplně jako do hřitě. Okej, co my si tady teda vrmneme místo těch kopíjení, kurvou. Jako zvažuju nad těma driádama, protože my když si tady dáme potom invokaci další, tak bysme měli mít docela silné driády. Já si tady dám tady ty driády. Protože dva tahy nám určitě nedovolí si jakože nechat
Tak uvidíme. Jo. Dobrý, tady teda útočí týpek bez těch kanónů, už tady nemá žádné jakože posily. Já zvažuji, že by jsem na něho vytáhl. Že by jsem na něho vytáhl a šel proti němu. Ale to nebude moudré, on je 28. Necháme na sebe zaútočit a potom... Potom to když tak vyženeme, takhle. Voda. Okej. Tady brána Fénixu, teda ta se teda drží. Příjmy máme. Příjmy máme, tohle to máme, další invergenci jsme zničili. To je super. Tak, tady můžeme, co my tady můžeme postavit? My tady můžeme postavit galerii služebnic. Ale tady, ne, to je blbost. Dáme tady, no třeba tady ten hájek bychom mohli. To dává taky neposkvrněné. A není tak složité na výrobu. Pohoda. Tak, tady v Nagarondu bychom zase něco mohli vylepšit. Tady dáme teďka tady tu Suriánovu svatyni. No okej. Dáme dneska hodinový dílec, ať to máme z krku tady ty armády. Pojďme na další tah. Ale co ty tady děláš, Franku? Ukončili se mnou dohodu o neútočení, trpaslíci, jo? Šedovousí zlatokopové. Kámo, tak já už nemám běhny normálně. Dobrý, nic, jdeme dál. No, tak se mi to líbí. Dívej se. Ještě, že jsem na něho neútočil, on útočí teďka na mě. Rozrube si totálně armádu, protože my tady máme hradby samozřejmě a útočí jenom tak prostě, jo. Takže pojďme ho odrazit, pojďme. Tak jo, dámy a pánové, já zahajuju bitvu, nicméně, máme tady obranu města, jo. Nicméně, jo, oni tady mají nějaké tady ty troly a takové to ohávy a my si je pěkně vychutnáme. Protože naše střelectvo je tady tak ultimátní, že to jako... My nemáme ani silnou pěchotu, jo, máme tady nějaké loténské stráže moří, ale... námořní stráž teda, tak. Ale aj tak je to docela jakože v pohodě, jo, ona to tady pěkně, než si k nám dostanou, tak tady něco sejme, že jo, naše turetky taky něco sejmou. Tam měli bychom ho dostat, jako, úplně v klidu. No, on tady bude stát před těma hradbama, než tady trolové rozjebou hradbu, takže pohoda. Dobrý, pojďme tady fokusovat tady tyhle, tady tohoto týpka. Jakmile tady někdo vyleze na hraby, tak tady dáme Vaulovo kladivo. Silný výbuch nepřítel, takže... Pohodička. Jinak tady máme za hradbou ještě koně, kdyby náhodou někdo prorazil, tak potom ho sejmeme koněma. Tady nemáme žádné orly, tady je takové štěstíčko, že tady nemají to dělo. Takže tak. No a jako pěkně, tady... Rulek, kámo, pán chaosu. 28, nebo kolik to byl level. Tak jako docela dostává. Ti než se tady dostanou kámo ke mně, tak já jim tady rozstřílím tyhle 10 armád. To je velice pěkné. Dobrý, tady se dostávají na hradby teda. Vidím. Jasný, vidíme. Dobrý, tady to vypadá, že ten CJ to vzdává. Jako ještě aby ne, když tady po něm střílí naši střelci. Dobrý, ti se tady vzdali. Pojď, sejměte ho. Ty, vy jste ho nezabili, kolik mu zbylo? 68. A turety po něm střílí. Kámo, pije k něho ta tureta, finish jim nula. To je velice pěkné. Tak jo. Dobrý, pohodička. Tak jo, tady na ně můžeme dát Vaulovo kladivo, ať se nám mezi tím někdy bude reboost, ne, nebo... No kámo, tady ty vozítka, to všechno dostalo totálně pořití, jako. Výborně, trolové probili hradbu. Tak pojďme. Schválně, jak budete nadšení z toho, že tady na vás útočím jízdou. Pěkně, co pak hoši, životy jdou důle, tak se mi to líbí, už vůbec neví, jako. Tady se taky dostali, splozenci. Kámo, vy jste fešní. Mňami. Tak jo, dobrý, takže zabijeme tady tyhle sty. Šup, zapřejmi ho. Pěkná práce.
Můžeme tady tyhle ty přesunout na to pravé křídlo. Tak, tady taky můžete střílet. Dáme vás takhle tak tady na hradbu. Tak, super. Vás dáme zase sem, ať pomůžete tady téhle z té straně. Bombaštické. Koně vememe a jdeme na splozence. Pojďte, kluci. Dobrý, tady už to nedávají ti halapartníci. To je úplně skvělý. To je úplně skvělý, dámy a pánové. Kámo, jak tady jdou, tyhle, ten Lautar. Jo, jo, dáme si tam inzert za něho a pojďme. Tak pojď, kámo, máš na to. Chodím rozsekat držky. Za tebou následuje tě aristokrat. Tak se předveď, kámo. Pomoc! Kámo, jak do nich vrazil, to bylo velice pěkné. To bylo velice pěkné. A ten aristokrat, kámo, jak si kryjou záda, tak to je hustý. Pěkně. Všichni od krve. Tak pojď. Jak dá vždycky ráno ty vody, jak spadnou, tak to je velice, velice velký mazec. Já mám splozenci chaosu, kam oni utekli? Ty jsou trolové, to je velice pěkné. Tak jo. Dobře, takže tady to prorazili. Se bohužel nedá nic dělat. Zaútočíme na ty vyvolené. Kámo, jak si to tady vyndali sami? Tak to je veliká parádička. Ti splozenci asi, my jsme asi sundali ty vole. Vůbec nevím, dámy a pánové, asi jsme je zabili. Já jsem nějak nedával pozor. Tak, tady se nám trolové snažili zabrat bod, ale vypadá to, že jsme zvítězili, jako je to naše. Já tady jdu ještě dodrtit poslední zbytky odporu. A pohodička. Pak se vám ozvu. Tak jo, máme tady další hrdinské vítězství, což je pro nás úplná prostě parádička. My si tady můžeme vzít samozřejmě peníze, protože... Tady to vypadá, že na nás nic dalšího útočit nebude. A jestli jo, tak jsou magoři. Tak, tady na nás jde určitě pravděpodobně... Jo, tady na nás jde útočit armádička. Tak je dobře, tak pojď. Dobrý, další sráček, které musím odrazit. Máme tady dva orly, jeden docela dostal. Máme tady šípomety a pokusíme se jim sundat ty děla, že jo? Samozřejmě, tak jak minule. Mají tady obry, to je velice škaredé pro vás, jakože takhle. Kolikátka to je level, proč to tady nepíše ty vole, tady toto je jednička a toto je kolikátka, to kdybych věděl, že? Nevadí, pojďme vybojovat další hrdinské vítězství, jestli se podaří, já nevím, jestli vůbec to odrazíme, jo, třeba ne, pojďme to vyzkoušet, jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, já jsem tak nějak ready, každopádně pojďme zahájit bitvičku, pojďme na ní. Každopádně vlevo mají nějaké jednotky, vpravo mají nějaké jednotky. Já se pokusím jízdou jim zničit co nejvíc tady těch sekírníků. Protože jízdu ve městě moc efektivně využívat nemůžeme, takže se pokusíme tady samozřejmě zabít nějaké ty vyvolené. Možná by to chtělo tady zabít i toho Egarla, havranního bratra. Ale uvidíme, jak to půjde. Jako samozřejmě hradby udělají hodně svého, že jo. Takže uvidíme, jak to půjde, no. Máme tam něco i na tu levou část, tam jsem samozřejmě dal menší posádku, jo, protože prostě ty armády tam jsou docela slabé. Uvidíme. Dobrý, tady jsme dali nádherný útok. Já bych samozřejmě chtěl tou jízdou tady to zabrat zpátky. Tak, tady mají ty pekelné kanóny, to musíme nějak zlikvidovat našima CJama. No, tady to kámo, tady to pálíme ty vole jako 106 úplně. Pojďme tady na ty, wow, bacha, kanóny už po nás pálí a. To není vůbec dobré. No kámo, tady byl nádherný úder do psíku. Jsme jim úplně rozdrtili morálku a úplně jsme je damagenuli za plné životy pomáli. Tak jo, paráda, bacha zase ty kanóny. Tak, tady už nám lezou na hradby, musíme si dávat bacha. Co děláme? No, pohoda, bacha tady střílí ty vole. Dobrý, ono to dává damage aj nám. Pojďme se teda přesunout tady k vozu chaosu. Jo, tady nám CJ leze na hradby, takže my tam sesuneme našeho CJ.
OK, co my tady máme? My tady máme obra chaosu, který kráčí směrem zde. Rozumím. Dobře. Zautočíme tady na ten vůz chaosu. Mezitím tady naše turety a ostatní střelci tak tady dělají svoje s ostatními. Máme tady pořád ty orly, já si nechám v záloze, oni sice teďka sice budou pálit ty děla, ale to se nedá nic dělat. Tady si dáme teda jednoho orla. A tady těma to dvouma se budem taky na ně útočit, tak pojď. Zaútoč na to. Ty jsi tady hlavní, primární. Výborně, dobrý, neobracejte se kluci, neobracejte se, tak je dobře. OK, dobrý. Takže předpokládám, že koně to teda projeli, tak je to dobře. A my koně seřadíme zde a pomůžeme si. No, pohoda. Dobrý, pojď teďka chvíli otravovat tady tohle z toho další dělo. Ti vyvolaní orly, ty vole, to je tak epické. To je tak epické, jak mé z těch blesků vyletí na mé pípci. To je fakt mega ustiárna. Dobrý. Bez kanónu, nejste tak tvrdý. Tak, tady jsme jim teda porazili toho hlavního siege, což je teda super. Jo, oni nám tady střílí do hradeb. Nezničitelný, protože tady tohle je poškozené. Dobrý. Kanóny jsou teda v čudu jejich. Jo, a tady střelci si to taky dávají, to je pohoda. Tady za to jsem dal samozřejmě ty, Hoetovi. Že Hoetovi jsou proti všemu, snad mi přijde. Jo, takže tak. Tady je ten obr chaosu, toho bychom chtěli nějak sundat. Oni tady mají hodně ještě těch vozítek, tady mají ještě toho Kaharana, jo, další týpek chaosu. Takže uvidíme, jak to půjde, no. Pohoda, pojď. Pojď tady, na něho zaatakuj. Výborná práce. Dobrý, Joši, právě jste přišli o dělo. Tak se mi to líbí. Dívejte se, tady pán chaosu ty vado jde ještě zpátky do toho, do ataku. Tak to vůbec. Tak to vůbec, kámo. Hoetovi šermíři si tady s tebou poradí. Kámo, jak ho dostali, no tak to ne, jak ho úplně vypnuli, jak malou holku, ty vado. Tak to já můžu. To je moje. Dobrý, každopádně tady to vypadá, jako kdyby se vzdávali. Co ten obr, nic? Co tady ti trolové chaosu, ti už taky nemají skoro morálku, to je velice perfektní. Orlové, vy se vraťte. Vy se vraťte a zaatakujte tady na toho obra. Možná ho sundáme už střelou, ale nevím o tom nic. Střelbou, tak jsem chtěl říct. Tak jo, tady si povoláme dalšího orla. Tak je dobře. Kámo, jak letí a ty, jak kdyby povolal Gandalf. Tady. Tak, tady je ten Eagle. Dobře, tady to ještě vyčistíme takhle, aby nás tady nemuseli otravovat, tak je dobře. Tak, aby sem, pohoda, pojďme. Tak, zdá se, že prorazili branku. Zdá se, že prorazili branku, takže my jim to pokusíme se nějak znepříjemnit. Třeba tady naší jízdou, ale ti Hoetovi šermíři to udrží a toho já se nebojím. Oni jako budou umírat, ale jako ne nějak silně, takže pohoda. Pohoda, asi jsme vyhráli, vzdali se. Jo, vypadá to, že se vzdali, jdeme tady ještě zabít pána chaosu. Pohodička, ještě někdo je naživu? Jo, dobrý, je to naše, dámy a pánové, já se vám ozbu, jakhle to tady nějak doničím, pojďme na to. Tak jo, mám tady pro vás na talíři další hrdinské vítězství.
Tentokrát máme zase nějaké ztráty, ale ještě pořád se držíme. Ty hradby jsou hrozně mocné tady v tomhle tom. Oni vám hrozně pomůžou. Všechno vám prostě boostnou, je to úplně perfektní. Každopádně jo, tady jde další týpek, další loutky chaosu, vůbec mě to nezajímá. Co ty jdeš dělat? Ty jdeš zase útočit? Já už jsem si právě říkal, ty vole. Co tady magoříš? Tak, teďka půjdeš útočit ty. No jasně. Dobrý dámy a pánové, jdeme znova udržet město. Jdeme na to. Rychle to uložíme a jdeme na to. Šup. Tak jo, dámy a pánové, chcete tady další porcičku hrdinského vítězství? Dobře, není problém. No, možná bude problém, ale... My to nějak jako vždycky zvládneme. Oni tady mají ty katapulty morového spáru a mají tady předtím nějaké... zbraňové družstvo s vrhačem varpového ohně, jo. Jo, a vidíme, že tady ty kola z houby jdou tady na tu jednu stranu, což není dobré, měli bychom tam někoho přesunout. Já jsem... Oni zaútočili na jeden směr a teďka se půlka odděluje, jo, což není jako dvakrát dobré. Ale pokusíme se tady co nejvíc sejmout. Já tady pár jednotek tady vemu. Vemu tady tyhle sty takhle. A přesuneme je tady na hradby. Přesuneme je tady na hradby. Jinak tady ty hojetovi šermíře dáme za hradby. Oni tady mají ty kola z houby, jo. Jako to je... To je peklo. Tak, tady vyvoláme samozřejmě orla. Tak. Tady vyvoláme orla a zaatakujeme tady na ty lítky. Wow, oni tady střílí a morový jedíček, ty vr. Ale jo, ty bychom mohli demontovat tady ma pryč. To by bylo super. Tak, tady mám ještě aristokrata. Ty vole, ty kola z houby jsou tady docela rychle. Wow, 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 wow. Kolečka z houby jsou docela efektivní. To se mi vůbec nelíbí. Tak, kde máme jejich kapitán, nebo velitele, nebo co on tady vůbec je, tady ten týpek. Jo, zkáza. Dobrý. Co náš vyvolaný týpek? Dobrý, ten to taky tady docela dává. Tady krysy postupují na hradby. My chceme dát ti tady samozřejmě naše jezdectvo. OK, vy pojďte sem, tady budete střílet. Dobré, vrátíte se s tím katapultům nebo ne? Nevrátíte, nebo jo? Možná jo. Ty krávo, tak to je... Škoda, bylo docela přesno. Tak, vy nám tady ničí ty dveře, tady to chvilku potrvá, my tady ještě jim samozřejmě nastřílíme trošku řitě. Aby to nebylo málo. Dáme tady z toho hojetovi šermíře. Na téhle sekci už to vypadá jakože docela vyničené. Posledních pár jednotek. Je možná havěť, kámo. Bychom měli zvládnout, tak můžeme tady přesunout hojetovi šermíře tady navrch. Máme doničenou aspoň tady tu jednu stranu, když už nic. Tak jo, co tady máme? Minotaví běžci. Velice zajímavé. Tak, tady si vyvoláme dalšího orla. Učíme tady tu jednotku. Varpového ohně. Dobrý, pojďme. Pojďme na ně. Tak co to, jak to vypadá, ty vole, vůbec, varpový oheň? Jo, oni prostě střílí a nějaké ty vole zvratky, nebo co to je? Se s nima pere, ty vole, to žeru. Dobrý, tady se vzdávají, tady už prostě jsou nějaké poslední jednotky. Nic, tady hojetovi šermíře, tebe a tebe, tak přesuneme sem k hradbám. Dobrý, prorazili, dobrý, ne, není to dobrý, prorazili hradbu. Prorazili hradbu, dámy a pánové. Tak, běžte sem, tebe přesuneme taky sem, tak je dobře. Tak je dobře. Pozor, tady podívej, jak je si kouzlo. Patrně na ně, ono se to nezdá, ale ta bouřná havěť je jako docela silná, tady ti. Ti sráči. Tak, pojďme jízda. Tak,
mihotaví běžci, kámo. Tak pojďte. Okay. Pořád tady máme tady ty dva orlíky. Skvělé, takže tady už to nemusíme teda hlídat, předpokládám, že jo. Necháme tady u hradby, no, respektive u turety, aspoň každém, kde jedno jedno. No a přesuneme ten zbytek jakože k tomu, no, tady. OK, tady. Hele, to vyšermíři zdrhají, jo, zdrhají, oni tam měli moc tady těch kol, no. To se nedá nic dělat. Tady to můžeme přepnout na ten silnější. Tak jo, pojďme, tady vyvoláme dalšího orla. Tak, vem ho tady, kámo. OK, asi to vypadá, že se vzdávají. Už nemají moc sil. Uhráli jsme to teda na vítězstvíčko, nevím, jestli bude hrdinské, ale pokusím se tady ještě jim několik jednotek pozabíjet, ať máme aspoň trochu výhru. Tak tady mu zabijeme tady toho kleše. No dobrý, a já se vám samozřejmě potom ozvu, že jo? Jak jinak? No, nějak se mi pokazil recept a dal jsem vám tam jenom těsné, ale jako aj tak to docela jde. Každopádně, my tady teda dáme samozřejmě doplnění, dámy a pánové. On ještě byl jenom zraněn, jo, něco mu tam zbylo. Tady má ty kola z houby, kámo, to je úplně otravné. No nicméně, jsme odrazili největší útoky, co jsme tady mohli. Příště nás ještě bude čekat tady ta armáda jedna, jo. A já očekávám samozřejmě, že se budete dívat, protože jako tady tenhle ten dílec byl fakt tak nažvíklej, že si ani nedokážu představit, jak vás to bude bavit, protože tolik bitev, jako jo, měli jsme tam já nevím, jestli 3 nebo 4 hrdinské, jo, dokonce, nebo něco takového. A potom ještě můžeme tady zabít tady tohoto sráče, pojď. Tak je dobře. Tak, dalšího jsme zničili, no pohoda, jako já bych mohl takhle tak pokračovat klidně celý den, jo, ale samozřejmě potřebujeme to měnit na nějaké úrovni, aby to nebylo zase úplně tragicky dlouhé. Čeká nás tady poslední armáda tady tohoto sráče, na kterou možná ještě teďka zaútočím. A zničím ji, tak. My si vezmeme peníze. Nepřítel byl zabit, výborná práce. Tak, čeká nás tady tato pravděpodobně poslední armáda, já vůbec nevím, kolik jich on ještě má. Vypadá to, že čistě už jenom tady tuto. No a potom budeme tady spravovat naše území, protože když se podíváte, tak nám tady zabrali 3 města, nám tady zničili. Což musíme brát v potaz, že jako vyměnit 6 armád proti 3 městům, což je skoro nic. Takže tak, máme 20 000 peněz, určitě budu rád, když oceníte tady tuhle epizodu lajkem, nebo samozřejmě si dáte odběr, pokud jste tady neznámí na tady tom kanále, tak prostě si dejte odběr a já se budu těšit u dalšího dílu. Mějte se zatím a čau čau.